Dobrý den, dobré odpoledne, dobré ráno, dobrý večer. Jedno kdy nás posloucháte, jmenuji je Martin a já vás vítám u další epizody podcastu Gay Guys. A mými milými host, hosty nebo hostkami, nevím jak se to správně sklonuje, teď jsem se teda úplně hned na začátku dostal do úzkých, je uh, Ruby Delight, ahoj. Ahoj. A Finiji Dark Angel. Ahoj, ty můžeš jakkoliv. Já můžu jakkoliv, děkuju. A, a Finič má dneska premiéru, takhle s, s videem, protože už v jednom díle podcastu byla, ale to bylo ještě bez videa. Takže dneska i uvidíte, jak má, zejména věc, co zatím jste si video nepustili a posloucháte jenom podcast do uší, třeba v tramvaji. Tak bych dneska si určitě video pustil, protože Ruby má nádherný klobouk a kudrliny a takový velký výstřih a, a úplně perfektní na uší teda jenom jednu, než by ta druhá byla méně perfektní, ale ta, tahle té náušnice je ruby totiž, takže to je úplně... Handmade. To je úplně skvělý, handmade mm -hmm. dokonce. No a Finiji má úplně výborně nadrchanou blondiatou hřívu, málem se mi nevyšla do záběru. Který, který říká většinou fanoušku Karen. Karen. Takže ty máš Keren, jo? Výborně. Karen. Takže vlastně uh, Finitgy Karen Dark Angel dneska. To se dík můj dnešní náladě. <laughs> Výborně. Uh, dneska se budeme bavit hlavně o uh, Mizdrek. To je naše ústřední téma. Ale než se k Mizdrek dostaneme, tak uh, protože jsme tady Ruby v podcastu ještě neměli, tak si nejdřív vyspovídáme trošičku tebe. Dobré. Tak uh, kolik je ti let? 27. 27, krásný. Odkud pocházíš? Zo Slovenska, o, zo západu a je to Trenčín. Zo západu a je to Trenčín, to je hezký. Mně se líbí, jak vlastně ten východní Slovensko, západní Slovensko, tak jak to vždycky jako, ty, co jsou ze západního, to rádi jako zdělej. <laughs> to, je, to je super. Já se jim nedivím. <laughs> to je, nám do toho no. tady bude vstupovat, do toho rozhovoru, to je jak nevychovaná. Uh, tak uh, co je tvoje práce? Nebo čím se živíš? Uh, momentálně pracuji v divadle. Městském mm -hmm. divadle v Brně. V Brně v divadle. Takže ještě víc na západ z toho západního Slovenska až do Brna. A tím se dostáváme i k tomu, že vlastně teda žiješ v Brně aktuálně. A. Výborně. A v divadle co tam děláš takový hezký? Jestli to není tajný, nechci se ptát moc. Vyrábám paruky. Vyrábíš paruky? Jo. Takže keren je taky tvoje práce? Ne? Ne, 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 ne. To by to, by to vypadalo ještě líp. Jo. Jasně, super, OK. Uh, takže, <laughs> takže teď to... Hlavně, <laughs> že jsi nějaký paruky někdy upravila, viď? Černé. Holky, nehádejte se mi tady. Jak se identifikuješ? Hrubý <laughs> já, jsem, já jsem samostatná persona. Jsem Ty jsi samostatná persona. Může. A, OK. A, a, zadaná, zadaný nebo single? Zadaná. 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 Sedm let. Sedm let. Šťastně. Velmi. Dajeme tomu. <laughs> Skvěle. Takže z sice kontakt bude pod epizodu nějaký Instagram, ale, ale, víme, jak to, víme, jak to je. Uh, jsme si vyspovídali, teda a, v a, minulý epizodě, kde, a, kde jsi byla. A, změnilo se od té doby něco, nebo ráda bys něco doplnila třeba? Stále jsem nezadaná. Stále single, takže <laughs> takže vlastně uh, no, já bych neříkal stále single, ale single, změnilo se něco, jsem single, kdyby někdo chtěl vědět, bych tak jako třeba, to zní tak jako lákavě ne než stále single, no, to by si někdo mohl myslet, bo vít, co zatím je, proč furt single, že jo? Tak ono stačí, když se na mě podíváš. <laughs> keren, keren nikdo. nikdo nechce, <laughs> no, to ne, to není možný. A pojďme si teda pobavit o tom, jak jsi se dostala Rubik k a jako bylo to, asi dáme tomu 4 roky dozadu, mm -hmm. zpátky, co jsme začali točit pro mého přítele jedno video do školy. Mm -hmm. A vzniklo vlastně z toho, bylo to počas karantény, úplně jako největší lockdown, jaký byl, mm -hmm. tak jsme se vybrali s nějakým asi pečleným štábem, že jdeme natočit teda to video. A vlastně celé zadání bylo zá... vyslovně iba, že... Pred o dvou postavách, vysloveně lockdown a prostě jako kdyby takovéto věci. No a my jsme mm. z toho vytvořili jako kdyby takovou in internetovou senzáciu, což je jako kdyby teraz čo běží, a to je uh, disinhibiční efekt. Wow, a český disinhibiční no, efekt. efekt? Jo. A okay. to znamená to, že lidé se na internete správají úplně jinak, než v realite. Ale mm -hmm. asi vlastně na základě toho jsme vytvořili video, čo je jako kdyby o postavě nějakého um, prostě chalaniska, který hrá hru. Mm -hmm. A je to vlastně kdyby, také to virtuálna realita a zoznamování se a podobně. Aha, takže uh, seznamování se přes internet ja. a podobně. A to jste jako uh, by vlastně dávali do nějakého trochu uh, když porovnání toho seznamování živo, že každý teda... Uh, je, to, by je to postavené vysloveně o tom, že vidíme jako uh, kdyby dvě stránky o té hlavné postavy, či je vlastně uh, vysloveně ulízaný takový o ničem nudný člověk, mm -hmm který vlastně se přihlásí a v tom virtuálním světě úplně největší jako pán si tam úplně má. Jako borec. Jako... <tlQ _ologue> Takže vlastně, to, a vlastně na základě toho vzniklo jako Ruby Delight, protože jsem v taky jako keby hrála. A ty jsi tam hrála teda nějakou jako, buchtu, kterou mohl chtěl zbalit, že to jo. tak řeknu, když máme ten slang uh, uh, balicí. Takže tím si vlastně poprvé uh, uh, byla v té roli um, Ruby a už ti to zůstalo. A už to zůstalo, jo. Aha, aha. A jak se to pak vyvíjelo dál? To určitě byla jenom ta první jako myšlenka, um, že jo, ale... Ze Slovenska jsme se stěhovali i s přítelem kvůli, nejen jako kvůli kabaretu, ale především kvůli kabaretu, co mm -hmm. je vo, v Brně. A vlastně tam jsme začali chodit a tam jsem jako kvůli, tak nejvíc spotcovala tu rubí. My mm -hmm. si to všimli a vlastně teraz vystupujeme a vlastně jako postupně se to takto dalo. Aha, a... z toho iba, že chodíme na nějakou party a takto, tak no. Dostalo, dostala, že vystupujeme a... Takže nejdřív vlastně to byla jako, jako zábava ano. a postupně se do toho proniklo. Ja. Co bylo vlastně třeba tvý první vystoupení, pamatuješ se? První vystoupení byl čistý lip skoro v podobnom kostýme. a právě Právě S <laughs> touto štouhou. Přesně s touto. Z touto, štů, touto. <laughs> a bylo to na... Co to bylo za tu skladbu? I The Devil in Me. Mm -hmm. z doktorhu, aha, aha. takže to bylo, ono. Takže to a jak jsi se toho cítil, byla tréma, nebo jako... Jsi strašná, ty prv, strašná, strašná tréma, ale presně jako usknutím prsta, se to, jak jsem vyšla na to je vyšší, tak se to úplně zrušilo, všechno mm -hmm. super. A ty tady jsem správně, to jsem já, ano, a tak je to v pořádku. Ano. Ano. Takže vlastně to kompletně jako padlo jak prdel na hrnec, jak se jo, říká. Přesně tak. A od té doby teda pravidelně vystupuješ. Takže je to, jo, dalo by se říct, že je to nějaké, jako furt ještě v úrovni hobby, anebo že už to, snaž, to začíná být, jakoby... se to držet, snažím se to držet, jako v také té úrovni hobby, aby mě to bavilo, aby to bylo prostě, aha, že aha. robím to fakt pro tu zábavu. Ale když by si tě někdo chtěl třeba objednat na nějakou party, nebo takhle, tak jo, to není problém, to, není to si problém. samozřejmě nechá. jo. jo, jo. Jak jako do různých show a podobně? To je vůbec problém. Aha. Co pro tebe by bylo nejsložitější, se vlastně jakoby dostat do toho, do toho dregu? Protože to je poměrně složitá věc, že jo? To jsou od nějakého líčení přes ty paruky, tak paruky ti asi jdou když by tě mrzká, ale uh, potom ten outfit, ja. potom jako naučit se chodit na těch podplatkách, třeba vám třeba slíbeno tady od Finity, že mi 40 uh, 46, abych se jako vyzkoušel. Zatím se nějak neklaplo, ale tak třeba si to pamatuje. Uh, ne nejtěžší. Máš mi to připomenout. <laughs> Musíš si připomínat, já jsem prostě akvarní rybička. Jo. A kdyby to nej nejtěžší na tom celom byl asi make-up. Uh -huh. Zvyknout si vyslovně na ten make-up a vyslovně to líčení a vychytat všechny ty detaily toho uh -huh, uh -huh, a podobně. Čiže to je by... jako stále proces, který se si nikdy nezastaví. To by to trvá, jak dlouho nahodit druby na svůj obličej. Ideálně dvě a půl hodinky, Aha. ale dá se to spravit i za jeden a půl. I za jeden a půl hodinky? Jo. Jo. Ne minuty, dobře. No, uh, OK, OK. Uh, co, co teď vlastně třeba je tvý aktuální vystoupení, nebo co chystáš za další vystoupení, um, když by ještě jsme tak jako zabrousili do té tvý umělecké momentálně, jako mám, také dvě nejlepší. Jedno je na taková větší sranda, prostě na nějaké párty, že i mm -hmm. kontakt s lidmi je to o, na skladbu od Lucí Bílé, chci být mm -hmm. v vdovou. Oh my God. Ano. A je to, to vyslovně jako kdyby číslo, kde si zavolám nějakého diváka a troška si z něho robím takovou prdel. Okay, Takže okay. A to je jako to, to nejlepší číslo. Protože teda... já jsem se vzpomínala na poslední, když to dělala. Jo, to je taká strašná super sranda. Máli jsme strašně skvělé jako publikum. A mám pocit, že asi trošku víc vypili, než bylo třeba a vyslovně jako byl tam pán a vysloveně spadlo z jeviště. Ne, nespadl, jako... on udělal kotoul z jeviště. Jo, vysloveně jako... Možná stál to. Jo, Stál tam. Ale on se zved a pokračoval dál? Jo. Výborně. <laughs> no toho se vždycky všichni bojí, že jo, Ty, co se vystoupil někde na pódiu nebo na nějakém jeviště a podobně, tak někam nezahučet, že jo, tam ta díra pro nějakou nápovědu nebo pro orchestr nebo že jo, někde ne, to tak je... Ne, tak ten akorát a pohodil paní jejím drinkem. Výborně. <laughs> ale, ale to, to byl úplně nějaký začarovaný ten večer, protože i tebe. No, ne, protože v ten samý večer uh, já jsem se taky na čísle tahala člověka na pódium no. a tak jsme udělali otočku a paní najednou se stočila na zem. Výborně, to z toho byla tak perplex. Ale pak, těch, ale pak skáka ještě po za přišla a děkovala mi, jak to byl úžasný zážitek. Mhm. Mm se tam skáka zložit na pódiu. Výborně. Takže zkrátka ty vaši hosti, co tam vytáhnete, jsou z vás tak vyřízený, že skáka padnou jako z pódium. Samozřejmě, samozřejmě. Ano, uh, skvělý. Uh, Finidži, co je novýho u tebe, co se týče umělecké kariéry? Ale mě se. Z... Mně se za ten rok změnilo snad úplně všechno. Mm -hmm. <laughs> já mám pocit, že žiju úplně jako jiný život, než předtím. Mm -hmm. A o, já dělám pravidelně teďka měsíčně kolem nějakých osmi až 15 show, záleží na měsíci. Mm -hmm. uh, pravidelně vystupuji v klubu Heaven v baru B52 v Praze, a nebo i tady zhruba právě v Brně v kabaretu Depeše, kdy mě oslovila, uh, abychom právě uh, spolu nějakým způsobem dělali show ještě s dalšíma dvěma Queens. Mm -hmm. Ale uh, opravdu jako ta show v Brně, kterou spolu děláme, mělo to velmi spoustu porodních bolestí. Ano mnoho porodních bolestí, ale uh, myslím že jsme to zvládli a na poslední show, jako, uh, kdy jsme absolutně nestíhali a potom prostě, když se otevře ta opona a začali ty lidi tleskat, já jsem začala instantně brečet. Já mám pocit, já jsem hrozně hysterická. Já prostě, když lidi tleskají, já brečím. Výborně. Já vždycky brečím. Prostě. Sedmkrát za večer. To zvládne. Takže Minimálně. nevím, jestli si se neminula povoláním, oni prý jsou plačky na pohřbech, ano. je používají. Ale jako když si mě chcete někdo jako plačku, není problém. Přijdeš jako Karen. Hele, jak, jak budete chtít černá Na vdova Karen není problém, jako uděláme klidně štětka. <laughs> za, za peníze v Praze dům a, a Finigi na pohodu. Takže takže Ale penízky se hodí, beru. To je skvělý. Když teda pat, až 15 show uh, za měsíc, to znamená, že už by možná než to malovat všechno, jestli by nebylo lepší to nechat vytetovat nějakým tím permanentním uh, make-upem. Hele, teda? to si ze mě minule někdo dělal srandu. Zrovna to bylo před minulou show v Brně, uh, kdy jsem vlastně měla show do, do dvou do rána, a potom jsem v 7 ráno řídila do Brna, tak uh, mi jenom lidi říkali, hele, neodličuj se jenom přijď domů, pak to jenom trošičku jako domaluji a, a jeď dál a já, super. To to. As, by se na mě asi lidi podívali a říkali si, co to je za zrůdu. No, jo, <laughs> okay, takže to úplně nejde. <laughs> Trošku mě to jako mrzí. Občas by se hodil nějaký takový ten, jak jsou takový ty mýmy na TikToku, že jako namaluješ to prostě na potravinářskou folii, uděláš jenom, tř, hotovo. Yep. A ne prostě hodinu a půl před tím yep. zrcadlem jako... Uh, kurva, ta linka je křivě. Výborně. A ty zase teda, ono se mi nalepila, trošku to svědí a ty druhý upadly. No, <totipra> no. výborně. To musí je skáka, super. Nicméně, uh, vy dvě spolu organizujete a pořádáte v Brně teda, to máme dneska jako i brněnský výlet na ten východ, a uh, v Brně pořádáte Mizdrek. Už druhý ročník letos. No. První ročník a první Miss Drag, teda Česko-Slovensko, říkám to správně, když to mě opravujte, uh, byla tady Financie Dark Angel a letos se teda hledá vlastně nová, a teď nevím, abych to řekl správně, kandidátka, drag queen, pro koho to vlastně je Miss Drag? Uh, my jsme se rozhodli, že vyloženě to je pro lidi, kteří vystupují jako drag queen, protože hodnotit uh, drag queen i drag kings dohromady je velmi těžký, uh, uh -huh. i jakoby s drag performerama. Uh, Můžeme potom i otevřít téma to, že do budoucna plánujeme otevřít i kategorii pro Drag Kings, mhm. ale nechceme to hodnotit dohromady, protože by to bylo hodně diskutabilní. To, to Porota by to měla těžké a chceme nějakým způsobem to udržet jako takhle. Já teda jsem v organizačním týmu krátce. První, první, ročník jsem neorganizoval, abys nikdo nemyslel, že to jako mám, jakože... Já jsem si to o, o, naorganizoval, já jsem si to tak naorganizoval, já jsem to vyhrála. A vyhrála. Vyhrál. <laughs> takže tak úplně ne, takže Finiči to nejdřív vyhrála a pak, protože bylo v organizačním týmu pro, jako místo se uvolnilo jo. a tady Ruby potřeba pomoc, tak, tak, vlastně bylo... Nebo... zlanařila, my to tady má řekli, jak to bylo. Mm -hmm. že jo. <laughs> prostě, prostě mi zavolala a byla jako Finiči a jako nechceš mi jako pomoct. No dobře. A, a Ruby povedala, uh, ano, přesně. a Fini povedala takovou věc, že já ja jsem věděla, že toto přijde. Uh, jo, <laughs> říkám jo, a stretneme se, ale už přesně vím, co budeme robiť. Jasně. Takže vlastně jsi furt přesvědčená o tom, že to byla dobrá volba oslovit Finič jako to spoluorganizátorku. jako začínám už trošička někdy trošku tak pochybovat, lebo a, někdy to začíná normálně být trošku ta karence, šílené. Ale karence víc a víc ježí. Ano. Já ti normálně upozorňuji, že mám dlouhý nechty a bolí to. Ako, ne, ne, to. Je, to. je to strašně super spolupracovat s Finiči. Někdy je to jako také, že... Um, tak je než by by čekalo. Ano, čekal, ano že? dovoláme spolu, potřebujeme se i z nikam vykřičet a pak můžeme pokračovat dál. Mm -hmm. Ale jako fakt je to všechno super fajn. Já si pamatuju naší první schůzku, kterou jsme měli ohledně Mizdrek. A mm. teď Ruby přišel a byl jako, tak co budeme řešit? A já takhle vytáh se znám. Mm. Jeli jsme bod po bodě a za dvě a půl hodiny říkám, máme naplánováno. A Ruby, eh, já chci cigáru. <laughs> <laughs> no protože uh, někteří skáka mají takovou jako jinou rychlost, jo, jsou takový splašenější, ale chápu, a zase je to jako dobrý, tak je třeba jim naložit, oni no. tak jako jezdí, to je, to je super. No takže uh, tím se teda dostáváme k tomu, že teda Mizdrek v Brně, kdy to bude? Bude to šestého čtvrtý. Teďka v Dubnu a bude to v kabaretu Depeše v Brněnském. Kabaret Depeše, tam já jsem ještě nebo jak se musím dát podívat. Je, je to Nicméně, vážení, vážení posluchači, důležitý je, je to jako memotechnická pomůcka. 6.4. Mistrek Brno, 12.4. oslava prvních narozenin podcastu Gay Guys Praha. Takže musíte to poskládat, je to v pohodě, nekreje se, to zvládnete v obě akce, že jo. Tak. Je to správně. Uh, no a uh, Přesně Tak. tak. Ani, ne, ani nemusím koukat do přípravy, dneska jsem takový v kondici, tak, uh, tak tam si můžete koupit vstupenky na Miss Drag. Můžete tam vidět, kdo je v porotě, kdo je v porotě, děvčata. Uh, máme tam například úžasnou Dymu Arest, mm -hmm. Chlorophyll fr fr from Needle, mm -hmm. ta je velmi teraz jako v kurzu. Uh, Takisto tam máme Rudy Daddy, Rudy Daddy, ano. Uh -huh. jsme se rozhodli... Abychom zapojili právě i Dreckingy, uh -huh. tak jsme chtěli drekkinga v porotě. Uh -huh, uh -huh. Uh, pak tam vlastně dál jsem já, má maličko, jako, no. první vítězka. Karen je tam taky. <laughs> uh, což je vlastně vtipný, že vlastně jako měla jsem být akorát první vítězka, uh, která bude v porotě a vlastně teďka nově jsme ještě spoluorganizátorka, přijde mi, že asi všude bude úplně moje jméno. <laughs> Skáka se vece všude. A máme tam například... Prostě vlastně jsem no. Možná kvůli tomu mě na Gay Oscars nominovali na Attention Hor. A, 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 a připravili jsme si aj pro soutěžiacích tajného porodcu. Zapomněla jsi ještě na melancholy. Ano, no an, jasné. Ještě taj... melancholy a Black Bible v porodě. A samozřejmě ano. bude i tajný porodce, a, ale o tom nebudeme mluvit. Tajný porodce. Mm -hmm. Napište mi na Grindru. Možná vám to řeknu. Ne. Ne, OK. Jsem chtěl napsat, že jste tedy někoho ještě hledáte, že se když tak hlásím. <laughs> Dobře, tak to necháme skákat tajný. No a jak ta pohoda bude vyhodnocovat, kdo teda má dostat ten uh, titul Miss Drag, Česko-Slovensko? Chceš říct ty? spolu. No tak začni. <laughs> uh, ono je to vysloveně jako kyby. Velmi důležitá věc. Ta soutěž je jako rozdělená do reálně. Jsme to dávali čtyři Ako keby kvůl? Jakoby do čtyřkol. Teoreticky vzato to jako keby čtyři. Má tři části, celý program, Aha. ale jako by jsou to takový alá čtyři kola. Mm. OK. Prvé kolo je samozřejmě to nejdůležitější, volna disciplína. Mm -hmm. Kde vlastně, přesně porota bude vysloveně jako keby hodnotit originalitu těch vystoupení práce s kostýmem a celková jako stage presence a podobně. Mm -hmm. Hodnotí se i, jestli ten člověk s ten kostým vytvářel sám nebo kupoval. Uh, hodnotí se to, uh, jak má člověk zpracovaný make-up, uh, jaká, jaká, vlastně byla proměna toho člověka. Uh, mm. uh, takže to, tam bude fotka před a po. To asi <laughs> úplně ne, ale jakoby po roci prostě jsou s těma lidmi celý den a navíc jakoby, většina těch lidí se jakoby nestydí na sociálních sítích za svůj normální obličej, takže jako známe ty lidi. Mm -hmm. uh, takže i to se hodnotí, hodnotí se celkově preciznost toho vystoupení, nápad na to vystoupení, náročnost, způsobem, náročnost originalita, všechno dokupy. Jakoby vyložně to berem jakoby uměleckou platformu, okay. není to o tom, jakoby být vyložně jako nejhezčí, což bych asi nikdy nevyhrála, <laughs> ale, o, ale o tom být nějakým způsobem originální, být, mít nějaký nápad a ukázat vlastně, co v tom člověku jako opravdu je. Uhum, uhum, uhum. A to se hodnotí uh, v té volné disciplíně. Ano, pře přesně tak, přesně Jasně. tak. A, uh... Ono to provází celým tím večerem, tohleto, Jasně. ale jakoby samozřejmě v každé té kategorie je potom jakoby něco maličko jinak, uhum, ale spíš uhum. je to o tom, čeho se týká ta konkrétní kategorie. Protože uh, volná disciplína je on, opravdu o tom jako ukázat to, co dělám, to, co, jo, jo. To, co vlastně, když přijdu lidi našou, co můžou vidět. No a když ty jsi teda soutěžila v první ročník, tak taky byla volná disciplína. Ano. A co si předváděla? To, jak pláčeš, když tleskali, a i, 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 něco jiného? Já jinýho. jsem brečela potom. Já Aha, jsem brečela výborně. potom, samozřejmě. To vždycky jsem slezla z a brečela. Pak jsem šla zpátky na pódium brečela. A to je hrozný, to byl strašný večer. Já jsem fakt, potom, když jsem vyhrál, tak se svojí kamarádkou jsme k sobě přiběhli, obejmuli jsme a, a oba dva jsme brečeli. <laughs> bylo to šílený. No ale vlastně moje volná disciplína byla na a je, má takový pracovní název Crown mm -hmm. neboli Koruna. A já jsem si řekla, že vlastně bude sranda nechat se ho korunovat ještě předtím, než to vyhraju. A vyvary ty krásoté. Takže vlastně moje volná disciplína byla příběh vlastně princezny, která, které um, umřeli rodiče. Mm -hmm. A ona vlastně musela převzít vládu nad královstvím a vlastně nejdřív se toho bála, ale prostě ona je teďka ta královna a ona musí prostě bojovat sama za sebe. Mm. To byla jakoby message toho vystoupení. Takže doják, normální doják, no, aby to bylo dojemný. Bylo a to, i... to propojené s mýma voice a mm -hmm. začátek byl vlastně na písničku You Should See Me With the Crown, mm -hmm. kde vlastně přišla moje úžasná kamarádka, skvělá kartářka, grozná svině a donesla mi korunu na polštáři, já jsem se okorunovala. No, ještě sama uh, sebe. no. analogické. <laughs> <finici. laughs> a, a pak vlastně byla a, část jakoby s tou korunou, kde vlastně potom byla nějaká message a, mezi těma písničkama o tom, že každý je jaký je, každý bojuje svým, se svými vnitřníma démonama, ale člověk se nesmí bát a, projevit sám sebe. Mm -hmm. A na to následovala písnička od Alessandry z Norska a, a Kings and Queens která vlastně byla minulý rok na Eurovizi. Hmm. A, a tam už potom jsem si strhávala jednu část sukně, druhou část sukně, třetí část sukně a, a všechno. A vlastně během toho vystoupení mě tamhle tohle odpadlo, rozjela, rozjelo se mi ušitý bodíčko. A, Během přípravy jsem měla rozbodaný prsty, protože jsem obšívala 20 metrů zlatýho prýmku. Aha. Wow. <laughs> to, to bylo náročné. Ten kostým na tu volnou disciplínu jsme s kamarádkou ve dvou šili čistýho času 12 dnů. Strašně, to bych nedělal. A co by si teda poradila těm uh, letošním kandidátkám, Můžu mluvit vlastně v ženském rodě, protože to budou teda drag queens. A to jsem rád, že jste tím takhle zjednodušili. A, a co bys jim teda poradila, aby jako uspěli? Nebo co je to nejdůležitější, takový jako uh, nějaký tahák? Já osobně vždycky říkám, dělej, co miluješ. Mm -hmm. Opravdu jako ukaž, co jakoby, v čem máš vášeň a to už na té stage potom prodáš. Mm -hmm. Pokud to, co děláš, tě jako baví mm -hmm. a máš v tom nějakou vášeň, tak samozřejmě Uh, je to velký, velký plus vždycky. Uh, plus samozřejmě vždycky každému jako radím, když se mě ptá vlastně, tak říkám, hele, chce to něco jako zajímavého. Mm. Chce to něco originálního, co třeba nikdo nepřines, nebo to není až tak otřelý. Mm. Uh, vníst vlastně do, tý, do toho vystoupení nějaký trošku nápad. Mm, mm, rozumím. Uh, takže to byla volná disciplína. Ruby, druhá disciplína bude co? Uh, druhá disciplína, tak to je o promenáda. Mm -hmm. Dáme tomu spojená i s rozhovormi. Mm -hmm. Takže já se jako pozná, kdyby... jestli tak ví není jo. úplně blbá. Jo. To je jako já pridená. jsem třeba ale právě minulý rok v těch rozhovorech, já jsem úplně to zahrála do auta a byla jsem úplně blbá díky tomu to bylo vtipný dobře. Takže to je rozhovor. Ten. A to se bude ptát, kdo to bude nějaký moderátor tam. Máme nějaký... moderátory, který troška vyspovědají. Minulý rok to bylo přesně taky, že po vystupení, byl taky krátký rozhovor, ale teraz jsme se rozhodli urobit jako kdyby další kategorii. Což já jsem tě nenáviděla, že tam, že to bylo potom vystoupení. Protože my takhle dali obálku, a já po jako... Jo, odpovím. No, Když to bylo jako náročný, tak jsme se rozhodli urobit toho jako další kategorii uh -huh. a vysloveně vyspovědat jich viac, aby prostě ty diváci mohli spoznat těch Queens o mnoho viac. Takže číslo bod a tak podobně. Budou si, Může losovat, budu si losovat otázky z osudí. Wow, takže bude něco jako ty mm -hmm. výherní čísla, když Saska sská, bude takhle výherní Ano, otázka. tak tam bude otázka jako Top or bottom. <laughs> oh my God. <laughs> Teď fakt záleží, jak to mají v té porotě aby pak dávali ty vody správně, že <laughs> Top or bottom. Uh, do, dobře, takže to je, uh, a promenáda teda v nějakým kostýmu, tam se zase bude hodnotit ta, ta vizuální a stránka té věci, jestli umí chodit na těch podpadkách, jestli přejde to pódium. A tu promenádu jsme podobně. postavili přesně aj do nějaké tematiky, jako mm -hmm. kdyby daný ročník má nějak takovou hlavnou tému, co je teda jako kdyby pop rock queen. Poprok. Queen, OK. Ano. Můžeme prezradit, jaká skladba to bude, bohužel. To bude i jako, že na konkrétním písničku, ale všichni půjdou na stejnou. Ano. Uh, no, ne, zvíte ne, zvíte vlastně ta, ta promenáda probíhá tak, že vždycky jsou všechny společně vzadu uh -huh. a vždycky jedna vystoupí dopředu, jde si pomole uh -huh. a během toho moderátor říká nějaký její medailonek, který ona si sama vytvoří. Uh -huh. a, a, a zároveň v ostatní ní dělají lehkou choreografii Kterou, na, kterou pro nás dělá naše choreografka. A, a vlastně to je další jakoby věc, že tu promenádu, tu choreografii oni se naučí až v ten den na místě. Mm -hmm. A tím vlastně to je další disciplína trošičku, hle, nauč se to na poslední mm. chvíli a předvej, co v tobě je. Jo, Není okay. to nic těžkého. Takže je to teda jako vlastně taková Miss Drag je dost jako drsná záležitost, takový vojenský, vojenský <laughs> <laughs> Ale ta choreografie není nic těžkého. tam my jsme třeba minulý jsme tam měli, že takhle jako vyhazujeme dopředu tu my nám tím drápem, nevadí. vyhazujeme dopředu takhle tu queen a tak dále. Mm, jako, že okay. jsme to taky smr... společné, jako kdyby na jednu stranu, nějaká otočka společně. Mm. Takže fakt jako velmi, velmi jednoduché Vtipně jako, okay. Vtipný jsou třeba záznamy z minulého roku, protože já jsem na své měla metalický modrý kostým a vlastně jako vždycky měla být vidět ta queen předu A vlastně po všema světlama jsem vidět i já, protože se furt třpitil ten kostým. Skaka A tu zrovna i přicházet, o jsme se ještě předtím bavili, ta vtipná storka. Uh, no, no, kdy já jsem seřvala choreografku při těch zkouškách. <laughs> Protože choreografka nám vymyslela, jo a teďka budete všichni couvat. Okay. A já jsem se na ní otočil a říkám, já mám metr a půl vlečku. Já nebudu couvat. Okay. A ona byla, aha, a vy budete mít vlečku. A já říkám, máme glamour šaty. Mm. Ano, budu mít vlečku. Okay. Aha, tak tam dáme něco jiného, <laughs> Takže půjde to do předu. Yeah. <laughs> Výborně. Takže nakonec jste to i s choreografkou zvládli, no, takže jste šli no, do předu, no. možná lehce úkrok bokem, ale jenom z lehka, aby se nám ta vlečka nezašmotechala. Co je třetí koloruby? A tam už vlastně přicházíme jako keby do finále, mm -hmm. kde už bude jakoby hlasování poroty uzavřené mm -hmm. a vlastně budeme vybírat tři nejlepší queens, které budou soutěžit o korunku. Mm -hmm. A soutěž v korunku, co to znamená? Jak budou soutěžit? Jako, to bude ještě nějaká jako soutěží? Soutěží. Možná, ještě, ještě možná, možná si vynechala ty rozhovory, maličko. Že to je to vlastně... rozhovory jsme se už bavili. A že vlastně, uh, protože tohle už je jako ta jako poslední úplně. Tohle už je ta čtvrtá Toto, část. Jako jsou tam ještě jako mezi tím taky fakt malinky, jako například uzavretí uh, hlasování na mi sympatia, alebo také, ale jako keby dalším mm -hmm. kolom, čo už je vlastně posledným, mm -hmm. Je právě už to jakoby ano. to finále. Ano. Kde vlastně na základě budou poroty se vyberou nejlepší tři ano. a nejlepší tři budou pozvaný na pódium. A mají pouze zhruba 10 minut přípravu mezi uh, těmi rozhovory a tímhle kolem, aby ano. i nějakým způsobem se dokázali, dokázali popasovat s časem. Jasně. A jdou vlastně na finální lip sync o tu korunku, ty finální tři, kde budou všichni tři společně na stage tu písničku oni předem znají. Takže si můžu jako nacvičit. Můžu si něco připravit, ano. ale musím říct osobně i ze zkušenosti z minulého roku, že spoustu věcí třeba, co já jsem chtěla udělat, tak jsem neudělal, protože jsem se bál, že ty v ostatní skopnu. Ok, <laughs> takže podíme <mi> malý, evidentně. <laughs> Finič by se tam rozvášnila lali a, a zase by se odstranila, jak bys tam musela vyhrát. Tak ne, jako a to zase, ale ono to nechceš řešit to pojišťovnu. Jako. <laughs> Jasně. Takže tři budou zpívat a kdo rozhodne, která teda jakoby, nebo lipsingovat a kdo rozhodne, kdo který to dá jako nejlíp? Uh, o tom rozhodne zase porota. O tom rozhodne zase okay, porota, okay. Ale diváci tam nejsou jen tak z darma, mm -hmm. protože diváci na místě budou hlasovat o mis sympatie. Vlastně finální ceny jsou pro první a druhé místo primárně, mhm. Miss a první více Miss, a Miss Sympatie, o kterou hlasují diváci. Jasně, takže vlastně se umístí, jako když tři, tři dostanou nějaký titul. I když ona teda my sympatie může být i vlastně míst ano, nebo více. Anos, ano. Jasně, takže může obhájit jako dva. Přesně tak. Ok, ok, to je dobrý. Kolik je tam vlastně přihlášených kandidátech teda letos? Máme, zasekli jsme to na šesti kandidátech, protože uh, jsme se zasekli na tom, že uh, bylo málo času na to dělat nějaké internetové předkolo. Mm -hmm. Ale tak momentálně máme šest kandidátů, kteří se nám přihlásili, mm -hmm. ale v budoucích letech, když se nám přihlásí víc kandidátů, tak jsme rozhodnutí, že do finálového večera bude šest lidí a mm -hmm. bude se dělat internetové předkolo. Yeah. Yeah. Takže na netu budou lidi hlasovat, že tuhle tam pustíme a tuhle ne. Mm, Skoro jsme měli na mysli jako také takové předsouťažné kolo, mm -hmm. zadat nějakou úlohu, na základě čeho se budu prostě kdyby vybírat. Aha, ok, ok, ok. Takže každý dostanou třeba nějakou předepsanou skladbu. Přesně to, a, tak, například. Takže pak třeba nějaký... i člověk, který jakoby, uh, má hodně nějakých sledujících, tak by se tam dostal už jenom kvůli tomu, že má hodně sledujících a v tu chvíli uh, by třeba byly znevýhodněný ty, co třeba obrodělají dobrý umění, ale ještě nejsou tak známí. Uh -huh, uh -huh. A to se bude hlasovat tím pádem jakoby na tom webu, aby všichni museli přijít na jedno místo Přesně a, tak. a vlastně mohli tam jako vybrat, kdo je. A kdo je teda nejlepší? Přesně tak. A tam jakoby, by se vybralo těch šest, vždycky do toho večera může jít maximálně šest lidí, protože jinak by ten večer byl hrozně dlouhý. Mm -hmm. S těma všema kolama. Takže mm -hmm. jsou zase čtyři kola po šesti lidech, to je 24 jakoby, jednotlivých. Ano hlavně jako tě vstoupy. volné disciplíny, zhruba mávají 3 až 5 minut, či už to je jako fakt hodně dlouhý program. A to je nějakým způsobem třeba no, omezený? Moje měla sedm. Mm. <laughs> Není to omezen teda? O, ako nie je to vysloveně nějakým časom, že mm -hmm. maximálně 6 minut alebo podobně, ale, ale zase mať na mysli, že někdy je to troška přizemíně, že prostě 15-20 minut, že to už je moc. Mm -hmm. Ale nie je tam vysloveno jako stanovený presně, že čo ja nevím, že jak to bude mít 6.05, tak diskvalifikace. To nie Jasně, jasně. Takže je to, je to zkrátka na takový jako dohodě. Mm -hmm. Co nás ještě vlastně v ten večer bude čekat? Budou jako... Nějaký doprovodný program nebo... Bude mít spoustu vystoupení, vlastně bude nám vystupovat skoro celá porota, až na Dima, Dima jediný vystupovat nebude, ale jinak se můžou lidi těšit na vystoupení Chlorophyll for Needle, Melancholie Black Bile, která nám bude vystupovat akrobaci na srdci. Na srdci. Na srdci. Na srdci. Bolu byl měsíc, Ano, Ano, tak bude srdce. Srdce. my budeme mít srdíčko, protože máme lásku, hmm. tak budeme mít srdíčko. <laughs> Mordě, já to jsem zvědavý uh, Budu vystupovat já, budu vystupovat uh, loňská první vícemis uh, Jasmine Rich Arts uh -huh. a uh, samozřejmě uh, potom i Ruby. Ruby bude nám celý program otevírat. To budeš otevírat program? Ja. A kdo to bude moderovat? Moderátor je první hmm. Vícemis ano. z loňského roku, což je Jasmine Rich Arts a uh, Grozná Svině. Grozná Svině, to bude mít teda očťuch, jak a tak? A, oní, a oní, oní, jim bude skvěle fungovat chemie a myslím si, že tam bude strašná sranda. Uh -huh. A je to v češtině? Nebo je to v i češtině, v, češtině. v češtině? I když máme dva anglicky mluvící uchazeče o korunku, ale okay. bude to, celý program bude v češtině. Takže i ty anglicky hovořící budou odpovídat česky? to ne to Budeme, skoro... budou budou jim to ty budou, budou to překládat ty moderátoři, protože hmm. bohu, protože máme tam dva lidi kteří žijí trvale v Česku jeden v Česku druhý na Slovensku a ale a, chceme ten program jako takový zachovat pro lidi v češtině. Uhum, uhum. To je totiž docela diskutovaná věc, že jo? protože teď plno těch eventů je vlastně, jako by, že tam přijdou lidi třeba i ze zahraničí, tím pádem buď se to dělá dvojazyční, což mi přijde teda hrozně jako oprus, protože vlastně to, co člověk řekne na pódiu, musí pak opakovat v angličtině. Ano, je to je to vlastně náročný pro moderátora, nedají se nějakým způsobem chytit vtipy, protože vtipy, co jsou v angličtině, tak nechytneš v češtině a tak dále. prostě no, no. A já třeba s angličtinou mám problém, takže abych to vůbec nedal, hmm. že jo. Anglicky to by bylo vlastně vtipný celý, to by vůbec ne, ne, nebylo, nebylo na té úrovni, takže vlastně to bude jenom česky. A pak zase, když je to v angličtině mi přijde, jakože v Čechách to je takový divný, ne? Když jdu je jako to Čechách... československá mistrek, chceme to nechat no, v češtině, no, nebo respektive v českoslovenštině, protože kdo z nás bude mluvit? Český a Česmin je slovenka, takže... to budu mluvit slovensky, ano. takže to bude tralala veselá, veselá záležitost. Ano, ano. Výborně. Uh, přemýšlím, na co jsme ještě zapomněli. Zároveň ještě ti doplním ten program doprovodný, no, protože budeme mít super. ještě partnerskou zónu, protože ano. v prostorech kabaretu Depeše je takzvaná rautovka, kterou my proměníme v partnerskou zónu, kde hmm. bude i fotokoutek, Budou se moc lidi uh, nechat za 50 korun vyfotit a rovnou si tu fotku odnesou. Mm -hmm. A za ještě další uh, nějakou drobnou částku si budou moc nechat tu fotku poslat přímo na e-mail. Wow. Uh, ten fot, fot fotokou, tak se budeme vytvářet sami. Uh, budeme tam vlastně jedné fotografce, která nám fotila akci, tak uh, budeme jí tam dát prostor, aby vyloženě to fotila ona jako živý člověk. Mm -hmm. uh, zároveň tam potom bude ještě bude výstava fotografií, budou tam prodejní stánky. Uh, jeden bude od Black Black, Black, Black Productions, druhý bude s uh, bižuterí mm -hmm. uh, a ještě s dalšími partnery, ale to nebudu prozrazovat, uh, tam budou různé jakoby ukázky jejich prací a tak. Mm -hmm. To zní úplně lákavě. Mm -hmm. A kdo z nás v bude mít věštění nebo něco takového? Ne, uh, nebude mít... tam zrovna věštit, protože tím, tím, že bude moderovat, tak nebude věštit, uh, ale každopádně bude tam prodávat svůj méř, bude tam mít své vizitky, takže se k ním bude moct kdokoliv objednat na věštbu. Uhum, uhum, uhum. Já jsem právě na Black když jsme byli, tak, tak, tam věštila, ale tam byla taková fronta, že to samozřejmě jako zase já vyvěštil na první pohled, že to nevydržím. Takže jsem zkrátka jako měl bohužel smůlu a musím to zkusit někdy jindy, protože... Nebo se k ní můžeš objednat? No to je zase složitý, jako zavolat, v vej, to není jako, to není, to není jako jen tak. Uh, co jsme zapomněli teda, já myslím, že jsme to docela prošli, takže teda, když bychom to měli trošičku zrekapitulovat, tak je to teda 6. dubna v Brně, řekněte ještě ten název toho klubu. Kabaret Depeche. Kabaret Depeche, to zní tak trošku Depeche, to nevím, jak se ten francouzský francouzsky, abych to asi neměl přečíst. Takže Kabaret Depeche, kde to v Brně najdem, Kabaret Depeche? Je to fakt kusok 10 minut od hlavního nádraží, No to je v Brně vlastně všechno. A je jo? To... Ano. <laughs> já se, to... Já je mám pro... rád Brno, já tam teď pojedu 16. března, tam pojedu tam na nějakou akci a minule... zdržím se celý víkend, takže já to neberte tak, že jako tě na Brno. Protože já jsem minule, jsem vlastně přešla jako z jedné strany centra na druhý a říkám, já jsem tady za 10 minut, jako co? No a všechno je u nádraží, že jo? Byla v Praze ti trvá, trvá 10 minut dojít na autobus. No tak, ale záleží, <laughs> že jo. <laughs> Takže kabaret Depeše a 10 minut od Jo, Je to dominikánské náměstí. V Paláci Alta. V Paláci Alta. V Alta. Ja. Mm, mm, okay, okay. A celý kabaret Depeše je opravdu nádherný prostor. I samotná ta soutěž bude skvělý zážitek už jenom díky tomu prostoru, protože je to vlastně opravdu těžce kabaretní prostor, všechno vypolstrované, doruda. Uh, krásný rudý sedačky, vypolstrovaný balkon prostě nádhera, jako uh -huh. luxusní, nádherný, jak z filmu. Jo. Tak v Paříži, tak v Moulin Rouge. Ja. My tam i právě pravidelně děláme ještě, uh, jak jsme už mluvili s Rubem, ty v Karac of peše a opravdu uh -huh. jako díky tomu prostoru to dostává úplně jinou atmosféru. Já jsem strašně rád, že tam ten Miss Drag bude, protože to bude mít úplně jinou, jinou atmosféru celý ten večer a bude to celý tak jako hrozně hezký a, a milý a nevím, takový jako na úrovni. Jaké je třeba teda dress code, když bys někdo chtěl dorazit, tak může přijít mm -hmm. jako... My jsme říkali nebo... na jednu stranu, protože já třeba mám hodně fanoušků i jako fetišáků, takže okay, jsme, že by třeba přišli takže v latexu. Se, uh, takže jsme říkali, že jako úplně nechcem vyložení, jakoby, aby, aby nám tam přišli lidi v latexu, a tak uh, já to miluju na akcích, ale tam se to úplně nehodí. Ale na jednu stranu jsme se bavili o tom, hele, jako pokud je někdo z papy komunity, klidně vem si košili a vem si na sebe tu masku. Jako je nám to jo, jedno, jo, jo. jenom nějakým způsobem, aspoň zachovat, zachovat, jako zachovat nějaký to... smart casual, prostě jo. jako dress code, aspoň jako jemně, ale vlastně pokud se cítíš, pokud prostě máš jakoukoliv potřebu a cokoliv chceš, tak si vem cokoliv na sebe, jenom slušně. Hmm. Takže na úplně ne, ale ty latexový, to ne, letechsový <laughs> letechsový si taky nechte doma. Tedy. Ale na jednu stranu, jako když si někdo bude chtít cít latexovou košili, když bude slušná, proč ne? Jako... Jasně, jasně. Nebo koženou. Ok, okay, okay. To bude hezký. No tak to já musím se podívat do diáře, co mám teda 6. dubna, jestli jako abych to jako, to, se, to se docela uh, docela těším. Uh, ty pravidelné vaše vystoupení, které jsou v tom kabaretu, ty jsou vždycky jednou měsíčně a to je vždycky třeba první sobotu v měsíci, nebo jak je to? Je to tam rozhaděné Je to různý, různě. většinou to je po polovině měsíce. Jo. V druhé půlce měsíce a kde to najdeme tady ty informace, když bychom chtěli vyrazit? Určitě to je na webu Kabareto Depeše, je uh -huh. to, máme i Instagram Karácov Depeše uh -huh. uh, a zároveň samozřejmě já i Rubi to sdílíme na svých osobních Instagramách každý měsíc, kdy bude ten termín, ale už máme vlastně termíny až do konce prosince tohoto roku. Uh -huh. Takže tak když, když někdo bude chtít prostě napsat, uh, hele, jako teďka třeba na termín nemůžu, ale kdy máte jindy, abych si udělal čas, tak můžou lidi napsat a my jim rádi řekneme, kdy to je v tom měsíc. Ano, no vlastně, že tě listky jsou v predaji až do konce roka, takže... Takže na sareálně... SMS ticketu se člověk jako podívá na všechno, protože kabaret depeše všechny listky prodává přes SMS ticket. Jo, jo, takže tam to úplně bez takže problému jo. člověk Aha. najde. Skvělý. Máte na závěr nějaký, nějakou zprávu, poselství, něco, co by mělo zaznít? Klidně začneme u Finiji. Protože by ti došly slova, to není možné. <laughs> ne, tam je problém, že to, toho jako tolik. Pojďte všichni sami sebou, mějte se rádi, zbytečně nešiřte nějaký jako blbý energie kolem sebe, protože vždycky se vám to vrátí a uh, přijďte do kabaretu Depeche na mizdrek. Hmm. Proč mi krádněš slova? <laughs> to není fér. Ale je. To už, to už jsme tak navězený na sebe, že jo? Ano, ano, ano. Ruby, máš nějaký závěrečný. Přijďte do kabaretu depeše na myzdrek. Aj. Aj, aj, aj. Takže i ode mě přijďte do kabaretu depeše na myzdrek. Já vám, děvčata, moc krát děkuju. Jsem rád, že jste takhle mě tady poctili návštěvou i, i s blondětou Kerry na hlavě. Nafoukanou. Chudák musela foukat celé odpoledne. Jak nafoukanou? No jakože to než to tam nafoukala tím fénem. Ano, ano, v pořádku. Víš, já, já, já. za to já, já, já. z Brna přijali jenom kučery, ale jsou úplně působiví, takže, takže ty se zakroutili cestou v tom, v tom vlaku. A to zacuchala v tom vlaku, takže, takže si musel dát klobouk. Ale vůbec ne, je to dobrý, nej, to nevypadá zacuchaný, žádný, je to perfektní. České nové, právě od kadeřnice. No přesně, navíc jako sama tvůrkyně určitě. Dělal jsi tu poruku? Ano. Výborně. Tak jo, já vám moc krát děkuju, budeme se těšit, čekujte web a vážení posluchači, vám děkuji, že jste poslouchali, že jste na nás koukali, dejte nám hvězdičky v podcastové aplikaci, takže ať už posloucháte ve Spotify nebo v Apple Podcast, tak nám dejte určitě pět hvězdiček, napište nám nějakou krásnou recenzi. A když by se vám něco nelíbilo, tak mi určitě pošlete e-mail nebo napište do soukromých zpráv, nenatřásejte si tady ty prsaholky, holky, pošlete nějakou soukromou zprávu, co, co zkrátka máte za nápad, za návrh nebo za připomínku. Já budu moc rád, moc si toho vážím. A určitě nezapomeňte, protože budete 6. dubna na Mizdrek v kabaretu Depeše, tak ale 12. dubna v PM klubu v Praze první narozeninová party podcastu Gay Guys. Bude tam plno tanečních vystoupení, hudebních vystoupení, talk show, příběhy, které nezazněly. Budu tam já, můžeme si dát spolu drink a určitě se na vás všechny budu těšit, takže koukněte na www.gayguys.cz tam najdete víc informací, jak o tý epizodě tak lísky na, na narozeninovou párty, ale tak třeba i odkazy na děvčata, anebo i proklik na Miss Drag a na lístky na Miss Drag. Takže budeme se těšit. Ahoj. Ahoj. Ahoj.